Dobrý den, mám dítě s Downovým syndromem. Prosím, řekněte nám, jak se kabala vztahuje k takovým lidem v moderní medicíně, je to chyba přírody, stvořitel se však nemýlí. Ne, stvořitel se nemýlí, to vše je přirozené, logické. Tuto zákonitost nemůžeme spočítat, ale obecně je to přirozené a musíme to přijmout ne jako omyl, ale jako správný čin stvořitele a snažit se ho v tom nesklamat. To, co dostáváme od takto nemocného v našem úzkém kruhu je, abychom se o něj starali, pomáhali mu a zajišťovali, aby se necítil nedokonalý. To dítě myslíte, že? Ano. A to konkrétně dává stvořitel, že? Ano. Je to spíš pro rodiče než pro dítě, že? Určitě. A pro okolí, že? Ano. Lze tomu říkat cesta k nápravě? To je náprava duše. Ano. Ano.